Sparta čekala dlouho na svého semifinálového soupeře, až jí ostatní čtvrtfinálové série přisoudili tým ocelářů. Po skoro dvou týdnech od posledního zápasu se Spartani v pátek vydávají na dalekou cestu do Třince. Sejdeme se o něco později, než je naší zvyklostí, bude normální trénink. Po tréninku máme oběd, jdeme potom hned po obědě jdeme do Třince, kde ještě po té 5-6 hodinové cestě se připravíme trošičku nějakým výklusem, protažením nebo použitím rotopedu, takže trošičku se tam ještě zatáhneme a pak bude nějaká večeře, možná ještě porada meeting a večerka jdeme spát. Tam je to narušeno trošičku tím, že ten první zápas se hraje od 15 hodin, takže ten režim bude trošičku jiný. To znamená, bude dobrovolné rozbruslení asi těch hráčů. Bude to na dobrovolné bázi, to znamená, že někteří, kteří budou chtít se rozbruslit, tak půjdou, kteří nebudou chtít, tak se půjdou projít nebo zase proběhnout. Cesta z Prahy do Třince autobusem většinou trvá kolem 5 hodin, a každý z hráčů i realizačního týmu si krátí čas v autobuse po svém. Někdo sleduje při té cestě televizi, někdo sleduje nějaký zprávy na telefonu a někdo spí, jako třeba já. Ale tím, že jedeme o den dřív, takže spíš si myslím, že si pustíme nějaký dobrý film. Já je sice nevybírám, ale já jsem spíš takový, že já je potom kritizuju, takže vybírají je spíš mladší kluci, kteří vždycky nějakou novinku tam přivnesou a když je to teda hrozný, tak já ty starší kluci to vyhazujem a dáváme tam třeba klasiku, jako je okresní přebor a takovýhle věci. S Třincem se Spartanům v této sezóně dařilo. Ze 4 vzájemných utkání byla pro Spartu 3 vítězná s celkovým skóre 12-7 a i jediný duel, v němž uspěli oceláři, měla lépe rozjetý Sparta. Vedla už 3-0, ale nakonec Smolně prohrála o jediný gól 4-5. Oceláři Třinec jsou velice ambiciózní organizace, která bere vlastně jenom ty nejvyšší mety a což potvrdili získáním prezidentského poháru. Mají tam erudované trenéry, hráče, kteří hráli ty nejlepší soutěže na světě a v Evropě, spoustu reprezentantů Česka a Slovenska, takže soupeř to je pro nás velice těžký a že jsme s nima vyhráli 3 zápasy ze 4 je sice hezké, ale playoff je úplně jiný level, úplně jiný drive. Hodně útočných, hodně kvalitních hráčů tam má, takže budou určitě hrát spíš hokej než nějakou urputnou defenzivu. Což by mohlo vyhovovat nám, ale myslím si, že to prostě bude takový otevřený hokej, protože my taky spíš vyznáváme tu útočnou hru, takže myslím si, že to bude z obou dvou stran podobný styl hokeje. Ve statistickém srovnání před semifinálovou sérií hovoří ve prospěch Sparty jeden důležitý fakt. Má zatím v playoff nejlepší přesilovky ze všech mužstev. Z 29 početních výhod využili Sparťani 9 a mají tak 31% využití. To Třinec dal v početní výhodě jediný gól a využil tak pouhých 5% svých přesilovek. Ti hráči jsou velice šikovní na puku, takže ty přesilovky se samozřejmě můžou zlepšit. Oni určitě se těm přesilovkám věnovali v tom volnu, které měli. Důležité je to, že my vlastně máme ty přesilovky v dobré kvalitě v průběhu celé sezony, z celého roku. I v tom playoff jsme to potvrdili a byli bychom rádi, kdyby jsme v tom i pokračovali. První dvě utkání série se hrají v sobotu a v neděli na ledě ocelářů. I v těch zápasech v té základní části jsme potvrdili na hřištích soupeřů poměrně kvalitní formu, takže jsme hráli poměrně dobré zápasy, i jsme tam budovali, takže myslím si, že to není problém, že do každého zápasu musíte jít s vervou, ne tedy jako s Litvínovem, ale s vervou, prostě aby ten zápas dopadl co nejlépe, jednak výsledkově a samozřejmě herně. Já očekávám, že to bude dlouhá série a že klidně možný, že se bude hrát znova do toho 7. zápasu. A jak už jsem tady jednou říkal, a doufám, že tahle série letos bude úspěšná pro nás. Are you ready?